Zdar. Jak svině. To bude pozdrav naše kamarády. Já žádný nemám, čau. Tak, dneska je pondělí 7.6. Je to tak? Jo. A s Davidem jsme vyrazili na naší tradiční jarní výpravu. Sice už je skoro začátek léta, ale to se dá dělat. Počasí se ohřálo, respektive teplota se poměrně navýšila, máme dneska nějakých 25-27 stupňů. Je teda pařák jako prase. No, my jsme dorazili kolem 2. hodiny, podařilo se nám postavit tady domečky, zavíst pruty, teď jsme tady tak nějak poklidili. Všechno ostatní ukážeme zítra, dneska už na to nemám síly něco točit. Půjdu si zase zaplavat. A já jsem si koupel tady z toho vedra, to je peklo. No, abyste věřili, že máme fakt nahozeno, jo? Moje. Davidovi pruty. No tam. Víš, co máme pěkný, přesně tohle jsem si přál. Tak uvidíme, no. Chytáme jak mělčinu, tak hlubší vodu, tak podél břehu. Dneska máme na zkoušku kuličky od Carbrother. Tak doufám, že jim pošlem nějaký dobrý recenze. Zatím nic, pár pípanců na popku, jeden pípanec na panáčka, sweet hellu s ananasovou plovkou. A tím ta hitparáda zatím skončila, tak doufám, že když se ochladí, že to začne v noci. Dneska jak je teplo, tak lítá to pol všude, na hladině plave zelený bordel. To je ta klasická světlá řasa. Tak uvidíme, no. A Davide, ty máš co? Na háčkách vůbec. Něco jsem se našel v bágu. Jo, David to tak úplně neprožívá, to co tam má. Něco tam bylo, no. Dneska udělal takzvaný úklid po Valše, ne? To se dělá tak, že vezmete všechny pitlíky, sesypete to na hromadu, nakrájíte to a uděláte z toho krvnej mix. Ještě jak zítra všechno ukážu, jakým způsobem tady krvíme a tak. Já jsem si ty kuličky, co mám na test, tak jsem je nabustroval, aspoň ty, co budu používat na háček, pár jsem jich naházel do toho krmáku. Zakrmili jsme teďka partiklem a nějakým bojlísem. Máme v podstatě dvě nebo tři krmné místa pod břehem na mělčině v trošku hlubší vodě. Do té největší hloubky si myslím, že to nemá smysl, protože jak říkám, ty ryby tady jezdí hodně po hladině a nevím, jestli nebudeme zkoušet i ziga nebo jiný atrakce, ale uvidíme, co to bude dělat. Každopádně teď se blíží první noc. Teď je kolik? 7? 8? 7. No, dneska se ani vařit nebude, dáme studenou večeři. Oběd byl z KFC, na to prostě nebyl čas absolutně. Ten Tetris, co jsme zažili s autem, tyjo, jsme to narvali až po střechu. Dokonce jsem nemohl zařadit 4, protože jsem tam měl nádobí. Ale to prostě masakr. Ale dovezli jsme všechno. Nezapomněli jsme skoro na nic, tak uvidíme. Držte palce, ať v tom videu jsou taky nějaký ryby, ať to není jenom povídání, vole. Tak zatím.
poslouchejte tu kulisu. Žáby jedou. Serenády. Pak jste se u nás vyspali. Co to montuješ, Dýva? Montáž. To byl banana bomb, zabrala. Tak uvidíme. Change. Vedli jsme prut. Davidův, tam jsme dali jahodovou 20. Obal to v pastě. Tak jsme to ještě obalili v suchým metodiáku. Odlezli jsme to do krmáku, hodil jsem tam 3 lopatky partiklu krmního belísu. Tak uvidíme. Druhý prut David hodí zpátky pod břeh. Čau, ženo. Čau, muži. Míša to byla. A já mám na prutech furt Care Brothers, ale nevěří se mi. Pravý prut mám vyvezený na 2,5 metru, jakou špici. Zase jsem to ráno ve 4, od té doby to tam leží. Tam 24. To je s tvojí plovkou teda.
Wild Sherry. Všechno vypadá dobře, no, ale ryby nespolupracují. A v krmáku mám hozenou samotnou HHM-ku jednu kouli. Včera jsem to nabustroval. Vypadá to, že to pracuje dobře, ta kulička, ale prostě ryby tady nejsou. Dneska tady snižilo jako prase. Padá topo. Do toho tady plave ta zelená řasa. Prostě. Termín si člověk nevybere, no. Hele. Tamhle si koupou lidi, ne? Naproti. Taky tam přijel týpek, nahodil si. A už se tam roční s nějakou slečnou. Tamhle jde naproti, ne, nějaký bez záběru. Ten to chytá taky na té mělčině. A napravo od nás ještě sedí jeden chlap, ten má hozený na hloubku, taky nic. To je sranda, no. Kdybychom chtěli násaďáky, stačí přijet vedle na písák. Tam jich je fest. A hlavně tady z kraje na té mělčině brali ráno, tam byli dva rybáři a oba dva nachytali během chvilky. Ale násaďáky, no a to mi nechcem. Jdeme po větší rybě. Čau, Míšo. Čau, Honzo. David, dnes s náma nebude mluvit. Tak nic. Tak uvidíme. Oh, bože. Jsme jedničky. Máme 10 kaprů. Jo, prdlajs. Ani čuká. Co vetření. Ryba nejde, vetření není, ale... Tím se nám i nepodařilo najít. Kujem tady plány na večer. Teďka jsem jeden prut s HHM-kem a s ananasovkou hodil na hloubku na 7 metrů. Dva pruty máme vyvezený v krmáku na 4 metrech a jeden prut máme furt položený pod břehem tady asi 1,5 metru. Uvidíme, co vymyslíme do večera, jestli něco přijde. Viděl jsem otočit jednu rybu právě nad těma 7 metrama, proto jsem to tam přehodil. A tu vidíme, no. Moc se nám nedaří. Držte palce, ať se to zlomí. Zatím se tady akorát pečem. Staré lítá topol. Tady suším věci od mladýho. Přijel zakydanej od Nanuka, tak jsem ho vzal belíkem. Uvidíme, no. Ryby nejdou, ale hlady tady neumřem teda. Blíží se večer, budem to asi převíst. Byla za mnou rodinka, tak už jdou domů spinkat. No a my půjdeme vymýšlet co na večer. Máme takový bojový plán. Že je Dejva. Co? Musíme to odvízt zozadu.
Zkusíme, no, ale počítám na večer, že budeme mít zase velice klidné posezení. Ne, večer to přijde. Věřím tomu. Musíme to položit na druhý břeh, pod večer břeh. Večer určitě přijde, už se smívá. Uvidíme. Mělčina tady u nás nefunguje. Z krmáku taky záběry nechodí. Je to špatný. Velký špatný. Ničíme jim samý dobrůdky. Takhle tady vrníme večer. Trošku bordel, ale to se uklidí, až půjdem spát. Tady to je kuchyňka pro případ deště. Dneska ještě to vypadá v pohodě, zítra mají přijít bouřky, tak snad to rozejbou. Třetí ráno? Ne, druhý ráno. Je to tak, jo. Druhý ráno, dobrý ráno. Mír. Tak jo, dneska je druhý ráno. A ve 4 jsem to nahodil, protože se mi na loď fakt nechtělo. No, se tady nechlastáme, ale stejně se nějak stávat nechce. Každopádně, ve 4 hodiny nahoust. Ani ne. Přišel jsem zpátky do bivaku a na pravý prut, co to pomaličku napínalo, seknul jsem do prázdna. Nevím, jestli jsem trefil nějaký bahno, ale ťuklo to, no, bylo to divný. Každopádně teď to půjdu převíst. A uvidíme. Pořádně to tam položím, teď to je nahozený halabala, jako někde okolo to leží, ale se nebudu nic moc vymýšlet. Jeden půjdu dám přímo do krmného místa, druhý kousek vedle něj. Dám tam zase svídela, zase háhámko. Když testoval tak pořádně, tak ať to pořádně vyzkoušíme. A teďka koukám, že se naproti nastěhovali. Nebo stěhujou se tam, takže to vidět, jo. Stěhujou se tam dva rybáři, tak počkáme, kam budou nahazovat. A pak budeme přemýšlet, co dál, no. Včera jsme to měli vyvezený až tadyhle u toho rákosí na druhé straně přes na večer. A záběr, no, byl takový pidi pípané, co diva. Takže tam něco asi píplo, ale když jsem pro to večer jel, tak olovo bylo stažený do toho zeleného bordelu, který byl předtím. Bohužel jsem přišel i o montáž. No nic, jdem na to. Makat. Tak na Davidovi pruty jsme vymysleli kapří polívku. A do toho... No, část toho nalejeme přímo na popku. A položím to tady pod břeh. To je popka čeho? To je popka, to je slunečnice. Jo, tohle je slunečnice zapojit do krmáku, jo? Jo. Takže těžká slunečnice do krmáku a popik bude, jaký popik? Nevím, ještě. Nějaký tady vyndáme. Uvidíme. Tak to jdem stáhnout, převozit. Tak, na jeden prud je novinka, ještě není, kluci to ještě neprodává.
Tak, já to mám převezený. Teď David. Mám on kudem převezen. Kdyby jsem našel, souvrák osí podal břehu a třou se. Už je to ověřený, podařilo se mi je i natočit tam. Našel jsem je na dvou místech. Do jednoho místa jsem to odvést přes dva beklídy. A do druhého místa to zkusím teď. Bude to zajímavý. Hlavně tedy je potom asi tahat z toho rákosí, ale zkusím to. Protože z krmáku to moc nefunguje. Že krmný místo uvolním Davidovi, ať si tam háže. A já zkusím trošku extrémnější verzi. Co ti do toho? Takhle máme vytuněný grill. Že přišel déšť, tak aby jsme nezmokli. A grill stále hoří. Pohoda. Prošlo to. Naštěstí to je závětří, takže to neunese vítr. Ale co se stalo, jo? Já jsem stahoval prut Davidův a prdla cívka. To jsem ještě neviděl. Viděl na plastový cívce, ale tohle je hliník. Ha! Masakr. Tahal jsem to teda s trávou, jo, tady s tím mrdelcem, ale stejně. Musí vydržet 30-kilovou rybu, ty vole, než je to prdne s trávou. To úplně rozpůlil, ty vole. No. To fikni. To je v celku? Jo, to je v celku. Aha. To fikni to. Ukaž tu cívku. Vydrž. Čekej. To je, ty vole, jak... To je jak od soustružený. To je snad lepený, ty vole. Není, to je musí být v jednom kuse. To je masakr, ty vole. Jo. Když budete dělat k obědu stejky, dejte Honzovi jenom jeden, ne dva, pak mi ničí cívky. Giants Fishing. Značka nevím, ty jo, to je... Co to je, CPX Carp? To je CPX Carp, nebo jak se to jmenuje? Na naviják. Kurva, to mám umutlený. A tady. Luxury RX 6000. S hliníkovou cívkou, která dokáže prasknout utažením vlasce. Tak to je síla.
pošlem schválně video do Hobby G, co nám k tomu řeknou, protože jedna reklamace na zlomený prut při náhozu, ta prošla úplně na pohodu. Okamžitou výměnou v podstatě kus prasklej nám dali novej. Tak jim tam pošlem tuhle cívku a uvidíme. To je fakt mazec jako. To vypadá, když to bylo lepený, ty vole. No fakt, že jo. To vypadá, že vy se ustružili ten vnitřní díl. Tady to. A pak to slepili jenom. Nebo mají v Číně nějaký na hovno hliník. Hliník se odstěl do Humpolce a v Číně už není. Tak to míchají ze všeho možného. No nic, my to přezujeme. Konečně vytoužená změna počasí, však? Jo. Konečně začalo chcat. Sice jenom 20 minut, ale lepší než drátem do oka. Podařilo se mi natočit ryby ve tření, takže to nám trošku komplikuje plány. Už víme, proč ty 3 dny nic nedělá. No nic, jedem dál. Tak, je 4:45, přišla první ryba. Lisec kolem 60, takže přišel kousek od krmáku, takže plán s hozením do rákosí necháme jenom jeden prut, ten druhý necháme v krmáku. Snad přijdou větší, takový trpaslíci. Uvidíme. Tak, první kýč. Máme 3 pruty okolo krmního místa, odkud přišel první záběr, a 1 prut máme vyvezený do rákosí. Teďka je 6 hodin 20 minut. Doufáme, že se začne něco dít. No, tak uvidíme.
Tak je 7:30 večer. Slunko už je za stromy. David i já už máme konečně každý rybu. David asi 50, já zhruba 60. Takže opustil jsem od rákosovýho pole. Tam to bylo netknutý, bo jsem se na něj podívat a všechno, co jsem tam dal, tak tam furt bylo. Takže tam mě to evidentně nezajímá. Za oba dva záběry přišly od krmáku, takže já jsem si oba pruty dal poblíž krmáku. David tam má taky jeden a druhý má kus od toho. Tak uvidíme, no. Davide? No. Co máš na háčku? Kouli, slunečnici. Slunečnici na obou, jo? Ano. No, takže David jde v obě slunečnici a od Václavíka já tam mám od Carbardes na levém svídel, na pravém HM-ko. Samotnou kouli bez popky. Slunečnice jsou ve dvacítkách, viď? Jo, o 20. A já to mám 24 obě, no, tak uvidíme, no. Jež se vůle boží, kež bychom se v noci nevyspali, aspoň do půlnoci. 4 hodiny ráno, den 4. Teď jsme vstávali, jdem převážet. Máme nabito, David má na jednom slunečnici a na druhý mělo Sosa Safoetida. Já tam mám Svidel a HM-ko. Tak šuptám s tím. Čtvrtek, David balí, já tady zůstávám ještě asi do soboty do rána. Davida vystřídal jiný kamarád. Mi tady něco nehraje. Tak Dejva, jak se ti tady líbilo, aspoň do čtvrtka? Ale hele, dobrý, když vemu ubytování, dobrý, jídlo taky, počasí, no, ty první dva dny toho šíleného pařáku nic moc, večer komáři nasraný, hladový. No a o čem bychom asi, jo počkej, my jsme na rybách, no tak ty ryby, ty vole, no, stalo to za veliš prdel, no. Chytil jsi? Ale chytil jsem, no, ale byla to bída. Ak si rozčíli. Byla to bída. Kurvy se tady třeli, ty vole, a vedro do toho, no, příště bude líp. Asi tak, no. Doufám, že příště jim natrhnem prdel víc, já teda budu pokračovat, Davida odvezu. Já radši budu natrhávat huby, než prdel. Pokračování příště. Tak, podle počasí se blíží bouřka. Tak jsem přesvědčil kamaráda, aby se zapojil do testu koulí Scarbrothers. Nebo od kluku Scarbrothers. Takže dáme novinku s ananasovou plovkou a novinku s Valčery na jeho pruty. A na moje pruty půjdou. No, na moje pruty. A nechám tam ten Svidel s HM-kem, to je klasika. S tím začínali kluci, tak to tam necháme. Tak uvidíme, jestli přijde bouřka, snad se to rozjistí. Konečně bouřka. Tak pojď, pojď deštíku, pojď. Rozejbej ty ryby. Okay, po bouřce. Krásně se vyčistila voda. Všechno bílý je pryč. Zelenina to taky skoro zmizela. Vstaly tady na malý kousky. Já jsem přehodil pruty. Levý prut jsem hodil přímo do krmáku. Dal jsem tam samostatnou popku. Zaostří. Nezaostří. Ananasovou. A na druhém prutu mám HM-ko. A popku Valčery na panáčka.
uvidíme. Když jsem to byl vyvážet, tak na krmáku je bílá ryba, určitě je tam kopec, protože byly vidět na hladině a tyčovka se celá kymácová. Já doufám, že tu bílou vystřídají i nějaký kapříci. Takhle to asi nechám do večera, na večer tam dám zase kvůli nějakou větší, zkusím ty popky prostřídat. Dám tý ananasovce samostatně, teď nějaký čas a třeba před večeří bych to přehodil na tu valčery samostatně. Vyzkoušíme, uvidíme. Bylo z něho testovat, tak se testuje. Krásně rozmočený. Už trošku rozdrobím. Tak vnitřek je furt dobrý. To tam nám ještě nelbáci. Útoky cejnů by to nevydržel. Každopádně si myslím, že jako závodní kulička, to bude super. Tak půl devátý, stále bez záběru. Zapadá slunečko. Ryby nás mají na salámku. Už se ukazují, ale bohužel až tamhle vzadu. A tam to vozit nebudu. Uvidíme, doufám, že nějaký přijede na ten krmák a zobne si. Čtvrtě na 10, záběr na HHM-ko a spadnul mi. Chvilku jsem otahal, tak to vypliv, nebo se vyříz spíš. Montáž nedočiná, kouli jsem vrátil na místo, tak uvidíme. Konečně ryba. Klid. Já tě jenom změřím, ale mu to je rychle. Pěta šede. Kolik? Pěta šede. Jsem to povědět. Pěta šede.
pojď, rychlej záběr a můžeš jít zpátky, jo? Ne, ne, jo, varelník, jo. Je tam? Je ta 60. Další kapsík přišel ve 20.45, všechno bylo na AHM-ko. A bohužel už další kuličku nemám, takže jsem tam dal novinku, kterou jsem dostal na testování. Uvidíme, snad už přijde pořádná ryba a na tohle 65. Zatím dobrou. Tak dobré ráno. Je pátek ráno, 7 hodin. Stávali jsme až na 6, nebo aspoň já jsem stával až na 6, nechtělo se mi dneska. No, blíží se oblačnost, včera večer to už jsem měl dva záběry, které mě spadnul, jedno jsem vytáhl, což je dobrá zpráva, protože ta změna počasí opravdu funguje. Voda je krásně čistá. Uvidíme, co se dneska bude dít, no, máme zavežené 4 pruty opět, posunuli jsme se víc doprava, protože ty záběry chodily hodně z pravý strany od krmáků, takže kolega má přímo na bojce jeden prut, po 5 metrech druhej, tady mám třetí a čtvrtý prut mám až někde tady. Doufám, že nepřijde dneska nikdo s krmítkem a nestáhne mi to, no, uvidíme. Takhle máme je. Jedny klacky, druhý klacky. Jsem si na ten pravý prud dal backleada radši, aby mi to nestáhli. A něco se tam děje na té vodě. Jsem tam se ukazuje bílá. Tak uvidíme, no. Uvaříme snídaní. Zajedeme do krámu ještě. Ale zásoby tak nějak docházejí. A ještě jednu noc si tady dáme. Zítra už balím, takže... Uvidíme. Je tam kapr přes den. Říkám, obyďák by mohl snít, no.
dá vidět? Paráda. Tak čau, kámo. Půl sedmý, poslední noc. Přijel se podívat Tomáš. Čau. Ten se natulil vedle mě. Tady má furt Roma nahozeno. No a po celkem plodným dopolední od oběda už to nic nedělá. Teda škoda rybce nám popadaly, no. Který mohly být fakt pěkný. Tak uvidíme, co se bude dít teď. Na večer jsme připraveni. Po dešti, duha. Pohoda, klid. Duha. Čas na to, vrazit si pivo. Tomáš má trošku obsesivní úchylku, že má na křivo kličky. Tak schválně. No teď jsi to vylepšil teda. Teď jsi to vylepšil. Jo, není lepší to nechat bejt, vole. Jsi spokojený, vole. Teď je to dokonalý. Jo. Teď tady vám může přijít. Tomu se říká uchylka, ty vole. Mě teda kličky úplně netrápí, vole. A je to hezký, ne? No, nádherný tohle. Aby to bylo dokonalý.
Dobrý. Mám dobrý. Máš věce za toho. No, rovnej šedé, hele. Krásný lisiček. Tady je zabrat. Vidíš to? No, vím. Ušiška. Pojď ho. Jeho. No. A pryč. Cajk? Ne. Ale malej. Poslední dobré ráno. Dneska je sobota. 5 hodin. Ve 4 jsme nevstali, nechtěla se. Čím díl člověk takhle brzo stává, když se mu nechce vstávat. Víc se mu nechce vstávat. Tak jo, páně. Dneska se drží krásná rosa nad vodou. Takže já si to tam naposledy odvezu. Tomášovi proti asi jenom nahodíme. Ten je ještě v bivaku. To samý kolega. Takže dáme rybám poslední šanci na to, aby si kousli. Uvidíme. Včera zase jenom jeden večer. Zase 60. Prostě. Poslední šance na velkou rybu takovou. Držte palec. Tak, pruty jsou tam. Napravím je kulička Petra Touše, Redhammer, nalavím kulička od Carbrother, Sweet Hell. Nakrmil jsem tam k tomu vždycky v montáži pár kuliček. Tomáš, nevím, co tam má. Tak uvidíme. Máme ještě jak 4-5 hodin. Tomáš musí domů, manželce vrátit auto a já pojedu taky domů. Dnešním dnem to ukončíme, doufám, že mě projde to, co mě obvykle prochází a přijde poslední ryba, ta největší. Tak, poslední ryba. Už balíme. Co to bude, Tome? Je to Moby Dick? Je to Moby Dick. Tak to je ryba, jakou si je ty viděl. No, nechce si jí. Nechce. No. Tady je odpol, tady si přes brzdu. Je u dna. Je u dna, ještě ji nevidím. Nechce ode dna. No, ježiš. A ono to nic není. A hovno.
Tady dáme si nějaký závěrečný zhodnocení k naší výpravy. No, za ten týden, co jsme tady byli, tak to stalo teda za prd. Kapři vetření, topol, zelená řasa na vodě. Prostě peklo. Do středy jsme byli v podstatě bez záběru. Ve středu David jeden, já jeden. Nějaký spadnul. Ve čtvrtek přišla, v středu vlastně byla krátká přeháňka, která ty doby trošku rozejbala, jak chvilku bralo. Pak ve čtvrtek zašlo chcát víc. Pršelo asi půl hoďky a ty doby se celkem rozjezdili. Ale byly to takový spíš náhodný záběry. Klasický, jak bych to řekl, takový to žravý šílenství, kdy prostě ryby jezdí co 20 minut, to se nám nepodařilo docílit ani pravidelným krmením, prostě ty ryby tam vůbec nebyly, když tak najížděli večer nebo dopoledne, přes den to bylo úplně mrtvý, a když jsem se tady koukal vlastně do toho rákosí, tak sice ve čtvrtek po tom velkém dešti už jsem je v tom rákosí nenašel, takže už asi zotření ukončili, ale prostě hrozný, ale co je výhoda? Respektive, co je to pozitivní, že já jsem tady na test kuličky od Carp Brothers, vyházel jsem všechno. Zdělal jsem kilovku HMK, kilovku Sweethellu, krmili jsme do toho partiklem a krmnýma koulema, to byla směs kde čeho. A skrmili jsme, já nevím, 25 kilo, 20 kilo partiklů, 5 kilo koulí krmných a asi 3 kila chytacích, to byly 2 kila od Carp Brothers a kilovku nějakých, co tam měl David. Plus něco málo tam asi dal včera Tomáš. Ve srovnání bojlísů, tak Carp Brothers jednoduše rozválcovali všechno ostatní, co jsme tady měli, protože většinu záběrů jsem měl já buď na Sweethell nebo na HMK. Jednu rybu jsem vytáhl na Mauritius od Carp Inferna, to jsem tady měl nějaký vzorek zdarma, tak to jsem tam jeden večer napích jednoho kapra jsem na to vytáhl. Nějaký ryby mi spadly, to je škoda. Mezi nimi mohly být i ty velký, jednu rybu jsem vůbec neotočil, to rozjela jak parník. Než jsem vlez na loď, tak ji se vyřízla, takže o žádnou montáž jsem nepřišel. O jednu montáž přišel akorát David, kterýmu jsme to jeden večer vyvezli na dálku do Mělčiny, do rákosí na protější stranu a po malém padáčku jsem tam přijel a bylo to zamotané ve větvích a už bez ryby. Tam vlastně ta montáž zůstala, snažil se to vykotvičkovat, vlastně se to nepodařilo. Takže koule od Carp Brothers. Dobrý to má, dobře jsi to namíchal. A dobře to pracuje, nějakých 24 hodin, víc bych asi to tam neválel, protože ty kuličky se krásně rozpadají. A když jsem to nechal tady pod molem, tak tam vydržela skorem 2 dny v relativně kompaktním pevném stavu, ale ve chvíli, kdyby to začal být cein, tak si myslím, že 24 hodin a je po ní. Vždycky, když jsem vytáhl nějakou rybu na tu kuličku, tak z ní nebyla 24, byla z ní 20, protože prostě ty rybičky to oberou, že jo, jak do toho tluče bílá. Takže co se tohle týče, tak myslím si, že na závodní chytání to bude pecka, tyhle koule. Je škoda, že nejsou ve 20, protože já nemám kobru na 24, ale hod na závodech budem krmit kdečím a budem chytat na tohle, protože to evidentně fungovalo. Já jsem těch záběrů měl v podstatě nejvíc ze všech. Škoda teda od té ryby, co jsem přišel, to mohlo být nějak lepší. A jinak chodili takový pěkný kapříci, no, 65, nejmenší 60, 66, no se, stejná sorta de facto. Ale jak říkám, náhodně ty ryby, no, vždycky chvíli, nic. Nepodařilo se nám je pořádně rozežrat. A co se týče plovek, vydrželi dlouho vonět, to je super, ale měknou. Třeba na použití na rodný ryk nejsou úplně vhodný na vrtáči. Rozhodně použít vlas a klasickou zarážku, pak nebyl problém s tím, že by padaly. Zkoušel jsem je házet a v podstatě při náhozu z toho vrtáčku, při třetím čtvrtém náhozu padaly. Sice krásně vonily, ale spadly prostě, takže pak jsem použil vlas a už to fungovalo dobře. Takže tak, co se týče aroma, ananas, wild, sherry, super.
vydrží to dlouho vonět, nadnáší to krásně. Jediný problém je v podstatě to, že to je měkký, takže nejsou to klasický tvrdý popiny, který by se dali navrtat a vydrželi tam dva dny, když se s tím háže. Při zavážení to problém samozřejmě vůbec žádný není, ale při náhozu ano. Takže tak, no. Byl to krásný víkend, zase jsme se odpočali. Tím, že to nebralo, tak jsme se tady vůbec flákali. A já se budu těšit na další výpravu. Myslím si, že další výprava bude dovolená na Machači. Tam budem s Tomášem a s rodinama, takže budeme točit další video. Tak zatím čau a u příštího videa.